vůbec první bojová ztráta tuzemské armády od druhé světové války. Český voják padl v Afghánistánu. Byl to sebevražedný atentátník, který měl výbušninu na těle. Ta ztráta, která nastala, ta nám znovu připomíná hrdinství a odvahu našich vojáků. Podrobnosti o útoku hned v čele událostí, pak další zprávy. Největší nepokoje v Kosovu od vyhlášení nezávislosti OSN opustila část obývanou Srby. Some unnamed police officers and KFOR soldiers have been wounded and right now KFOR is trying to restore law and order. Odklad reformy zdravotnictví. Vláda o ní chce debatovat až 2. dubna. Rozpory, které byly v rámci připomínkového řízení, jsme z velké části vyřešili a zbylo minimum. Spojené státy v hospodářském útlumu. Centrální banka podniká kroky jako za krize ve 30. letech. The risk of contagion are very high. Pondělí v Česku i ve světě. Pondělí v událostech. Vítáme vás. Český voják přišel o život v Afghánistánu. Další 2 skončili zranění v nemocnici. V provincii Helmand na jihu země se pohybovali v konvoji NATO a stali se terčem atentátníka sebevraha. Nepřežili ještě 3 Dánové a místní tlumočník. V přímém boji neztratila armáda muže od konce druhé světové války. Doprovod konvojů, jedna z nejobtížnějších povinností českých vojáků v Afghánistánu. Právě když zajišťovali ochranu dánskému rekonstrukčnímu týmu v jeho afgánském Gerešku, vmísil se do konvoje sebevražedný atentátník. Obětí byl i příslušník české speciální jednotky. Tato skupina navštěvuje různá zařízení, zpravidla pěšky, tady to bylo pěšky. Tam to vzniklo, že vlastně ten útočník se k ním mohl přiblížit, protože je to zabydlená oblast a došlo tedy k tomu, co se stalo. Toto je oběť, která jakkoliv byla uskutečněna v dalekém Afghánistánu, tak je to oběť, která byla přinesena i sem pro nás. Další 2 příslušníky útvaru speciálních operací výbuch zranil, jednoho z nich těžce. Byl transportován v 15 hodin do americké nemocnice Role 3 v Kandaháru. Tam je udržován v umělém spánku. S taktikou sebevražedných útoků začali afgánští povstalci teprve před 4 lety a jen za loňský rok jich podnikli už 140. Bránit se jim dá jen velmi obtížně. Vojáci by měli být dobře chráněni a mít dobrou psychologickou přípravu, aby dokázali atentátníka včas rozpoznat. Pokud se takový sebevražedný útočník rozhodne ten útok provést, pak je na řešení té dané situace skutečně několik vteřin, ani ne minuty. Od roku 89 zahynulo při zahraničních misích 15 vojáků, nejčastěji při dopravních nehodách. 3 oběti má na svědomí havárie vrtulníku, další pak neopatrná manipulace se zbraněmi a výbušninami. V Afghánistánu je to 2. smrt českého vojáka. Loni v květnu zahynul při sesuvu půdy Nikolaj Martinov. Teď ale jde o smrt v boji a přichází v době, kdy česká vláda chce posílit misi NATO na jihu Afghánistánu dalšími vojáky. 60 lidí do provincie Uruzgan a možná dalších 120 ze speciální zpravodajské jednotky z Prostějova. Ani největší opoziční strana, ale proti tomu nemá zásadní námitky. S touto cenou se musí počítat a je to skutečně daň, kterou platíme za naše mezinárodní závazky. Podle ministryně obrany poskytne armáda rodinám postižených vojáků veškerou pomoc. Redakce zpravodajství a Tomáš Vlach, Česká televize. V kosovské Mitrovici napadli etničtí Srbové příslušníky OSN a jednotek KFOR. Nejmín 630 policistů a vojáků si z boju odneslo zranění. V nemocnici skončili taky desítky útočníků. Bez násilí vydržela bývalá jihosrbská provincie 30 dní. Období napjatého klidu skončilo. Přesně měsíc po vyhlášení nezávislosti se v Kosovu střílí. Už v pátek obsadili srbští demonstranti soudní budovu OSN v kosovské Mitrovici, městě rozděleném na srbskou a albánskou část. Protestovali tak proti odtržení Kosova od Srbska. Po 3 dnech vyjednávání se policisté OSN odhodlali k zásahu. Z budovy soudu vyvedli 53 Srbů, nikdo z nich nekladl odpor. Když se ale konvoj se zatčenými rozjel, vše se změnilo. Asi 300 lidí zautočilo na policisty a vojáky kameny a zápalnými lahvemi. Plameny zničily 2 auta mezinárodních sil, to byl ale jen začátek. V blízkosti budovy soudu došlo k výbuchu, který zranil 5 policistů a vojáků. Další jednotka KFOR se dostala pod silnou palbu z automatických zbraní. Vojáci odpověděli střelbou do vzduchu a granáty se slzným plynem. Policejní jednotky se ze srbské části kosovské Mitrovice stáhly. V ulicích zůstali jen vojáci NATO. Situace ve městě je stále velmi napjatá. Nepokoje nadále probíhají.
Mezinárodní síly si k zásahu nevybrali šťastné datum. Právě před 4 lety propukly v městě etnické střety, které si vyžádaly 19 životů. Dnešek potvrdil, že rozdělení Kosova podle etnických hranic se neustále prohlubuje. Srbská menšina v provincii vytrvale ignoruje orgány nového státu a s pomocí Bělehradu buduje síť vlastní civilní správy. Martin Jonáš, Česká televize. Na začátek dubna odložil kabinet rozhodnutí o 7 reformních zákonech ministra Julínka, které mají změnit české zdravotnictví. ODS tak ustoupila tlaku koaličních partnerů. Lidovcům a Zeleným, stejně jako opozici, nejvíc vadí plánovaná přeměna zdravotních pojišťoven v akciovky. Důvěru zatím nezískal ani projekt univerzitních nemocnic. Víc než 2 týdny má ještě ministr zdravotnictví na to, aby přesvědčil Lidovce a Zelené, že reforma je správná. Říká, že na ní vydělají všichni, hlavně pacienti. Budou si třeba moct připlatit za lepší péči nebo se připojistit. A to teď nejde. Ty zákony upravují namátkou. Čekací doby pro pacienty, garance čekacích dob na plánované operace, zvýšení dostupnosti a garance dostupnosti různých typů zdravotní péče, od ambulantní po lůžkovou péči. Tento plán novelizovat takto zásadně 7 zákonů je v normální demokratické zemi plánem na 4 až 8. Ministr Julínek dál hledá podporu pro reformu i v parlamentu. V úterý se sejde se sociálními demokraty, ve čtvrtek s komunisty a mluvit s ním chtějí i Zelení. Třeba Zelenému ministru školství Ondřeji Liškovi se úplně nezamlouvá, jak chce Julínek převést fakultní nemocnice na univerzitní. Je o tom podle něj třeba ještě důkladně jednat. Průnik zdravotnictví a akademické půdy je velmi citlivá oblast. Ta změna musí být naprosto transparentní a jasná. Ministerstvo zdravotnictví požaduje po ministerstvu školství, aby lépe specifikovala svoje požadavky, a přitom vyjadřujeme zároveň ochotu zapracovat tyto požadavky do věcného záměru zákona. Zeleným i lidovcům navíc vadí taky přeměna zdravotních pojišťoven na akciové společnosti. Stejně jako opozice se bojí privatizace a toho, že peníze na péči uniknou mimo zdravotnictví. Nejedná se o privatizaci a nejedná se u těch organizací, které vznikají nebo které budou transformovány, o organizace, které budou vyvádět peníze ze sektoru. Lidovcům a Zeleným teď musí ministr Julínek přesně popsat, jak konkrétně bude nemocnice a pojišťovny převádět. To po něm chce i premiér Topolánek. Zina Plchová a Jana Čermáková, Česká televize. Přišel, přidělil si zakázku a odešel. Krátká kariéra Vladimíra Válka ve státní správě. Vnuk Alberta Einsteina prý žije v Litoměřicích. Rodina Zakloví uchovává historku o tajné výměně dětí z pražské porodnice v roce 1932. Reportéři ČT dnes ve 21.30 na jedničce. Nejmín 4 obvinění, několik podezřelých z útoku na policisty nebo z výtržnictví a taky skoro 500 000 škody. To je účet víkendového řádění ostravských fanoušků v Olomouci. V Jablonci se zas předvedli brněnští raudís. Na fotbalové stadiony se tak po 2 klidnějších letech začíná vracet násilí. Kdy dojde k něčemu podobnému v Česku? Krvavé zranění brankáře způsobil o víkendu španělský fotbalový fanoušek. Jenže stejně tak ohrožovali jiného gólmana ostravští chuligáni v Olomouci. Ohrožují zdraví vlastních hráčů. Výtržnický víkend se Českem přehnal postupně. Nejdřív řádili baníkovci v Olomouci. A hru na napodobování špatných příkladů si s nimi na dálku o den později zahráli chuligáni z Brna na výletě v Jablonci. Ta situace je horší, než byla v minulé sezóně. Přestože výtržností na fotbale v Česku přibývá, legislativní zpřísnění se na fotbalové chuligány nechystá. Naopak, ministr vnitra Ivan Langer chce, aby policie v budoucnu tvrdé raudis pouze doprovodila před brány stadionu a tam si je převzali pořadatelé. Jenže podle fotbalových klubů to situaci zhorší. Pořadatelská služba zajišťuje prohlídku těch fanoušků při vstupu na stadion, ale už v této fázi se vlastně pohybujeme na hraně zákona. Jsou to lidé nabíraní často z ulice bez nějakých velkých zkušeností. Navíc policisté podezírají některé pořadatele, že chuligánům pomáhají pronést na stadion pyrotechniku či zbraně. Jednak je pro naše děvčata, dochází k vázování na stadion, ukrývání na stadionech před utkáními. Dokonce je i pořadatelská služba, máme poznatky o tom, že je pro naši za úplatu. Naši zaměstnanci se s nima nedomlouvají, protože nikdo nechce problémy na tom stadionu. V zahraničí přitom na výběr a práci fotbalových pořadatelů dohlíží například specializované úřady. To v Česku není. Přitom i pokud policisté zmizí ze stadionu, státní kasa tím neušetří. Stovky těžkooděnců budou muset i tak při rizikových zápasech stát připraveny před stadion. Juraj Aláč, Richard Samko a Luboš Rosí, Česká televize.
Poprvé od prezidentské volby se sešli Mirek Topolánek a Václav Klaus. Následně premiér představil výroční zprávu o činnosti svého vládního týmu. Kabinet má za to, že už splnil třetinu všeho, co si předsevzal. Premiér Mirek Topolánek zamířil na Pražský hrad. S Václavem Klausem řešili, jak budou komunikovat v dalším prezidentském období. A výsledek? Scházet se chtějí nejmín jednou za měsíc. A navíc, když bude vláda řešit něco důležitého, prezident by měl být u toho. Pokud takové téma bude, tak se prezident nepošle pouze svého zástupce, ale zúčastní se přímo vlády. Politici se také dohodli, že na summit NATO v Bukurešti, kde se bude jednat mimo jiné o radarové základně, pojedou společně. V tomto případě tam budeme přítomni oba. A máme rozdělené své role. Z hradu zamířil premiér na jednání kabinetu a novinářům představil brožuru, ve které je výroční zpráva o činnosti celé vlády. Je to nový způsob komunikace, kdy opravdu chceme občanům veřejnosti v České republice představovat vize vlády. Kabinet splnil už 35% úkolů, které jsou v programovém prohlášení. Chlubí se v brožuře Topolánek. Míníme splnit to programové prohlášení ve všech aspektech, tak jak je napsáno, tak pokud by nebylo možné ho naplnit, tak ta vláda skončí. Výroční zpráva má vycházet každý rok. Ministři v ní vyjmenovali, co se jim povedlo a taky o co se chtějí snažit dál. A zatímco kabinet sám sebe chválí, opozice nešetří kritikou. Pokud by vláda chtěla dosáhnout úspěchu, tak by musela odjet někam do exilu a přestat zde působit v České republice. Práce spojené s vydáním brožury stály podle úřadu vlády necelých 300 tisíc korun. Výroční zprávu o činnosti ministrů najdou zájemci také na vládních internetových stránkách. Alice Šinápková, Česká televize. Středočeský krajský soud se začal zabývat 7 žalobami na stínovou ministryni spravedlnosti za ČSSD Marii Benešovou. Ta v souvislosti s kauzou Jiřího Čunka označila špičky justice za součást justiční mafie. Nejvyšší státní zástupkyně Vesecká, její podřízený Salichov nebo místopředseda nejvyššího soudu Kučera teď od ní požadují omluvu, osobní i veřejnou. Jaké odškodnění dostanou rodiny vyměněných děvčátek z třebíčské nemocnice, určí soudci. Bez jejich přičinění se znesvářené strany dohodnout nedokázaly. Společný právník poškozených žádal celkem 12 milionů. Pro mámy po třech, pro táty po dvou a pro děti po jednom. Nemocnice nabídla každé rodině 300 tisíc. 238 policistů loni porušilo zákon. Podle inspekce ministra vnitra, která statistiku zveřejnila, nejčastěji zneužívali svou pravomoc. Podíleli se na pojistných podvodech, trestných činech v dopravě, přijímali úplatky a ubližovali na zdraví. Proti roku 2006 stoupl počet odhalených případů o 11%. Klub skeptiků Sisyfos už po desáté rozdával bludné balvany. Anticeny pro všechny, kdo matou veřejnost a šíří nepravdy. Každoročními laureáty jsou léčitelé, kartáři nebo třeba firmy slibující nesplnitelné. Nejeste pravidelně a nepoužívejte opalovací krémy, vyzýval na internetu herec Jaroslav Dušek. Vysloužil si za to bludný balvan. Stejnou cenu letos dostali i další. Například Tomáš Pfeiffer za plán vybudování biotronického centra. Je ta cena hlavně o tom, aby se lidé nejdřív zasmáli a pak třeba i zamysleli. A když se zamyslí, tak je možná napadne, že některé ty věci jsou opravdu nesmyslné. Letos se kromě obvyklých 6 anticen rozdali ještě 2 navíc. Diamantové arcibalvany za soustavné matení veřejnosti. Dostali je psychiatr Stanislav Grof za holotropní dýchání a bývalý ministr obrany a astrolog Antonín Baudyš se svým synem. Je to pochopitelně za vynikající propagaci astrologie, protože ty jejich předpovědi, které učinili zejména v oboru politickém, se ani jedna nesplnila. Nevím, jestli je to raritní, ale synek kdysi tvrdil, že se inkarnoval do naší rodiny, aby se právě tu astrologii ode mě naučil, tak snad se mu to povede. Anticenu dostali v minulých letech už všechny televize, některé noviny i časopisy. Loni balvan doputoval i do redakce renomovaného časopisu Vesmír za propagaci vysoušeče zdí. To trochu byl ze strany klubu Sisyfos omyl, protože nám ji udělili za komerční prezentaci, za inzerát. Ve sbírce trofejí má bludný balvan třeba i zpěvák Karel Gott za předpovídání budoucnosti. Anticenu dostal v minulosti třeba taky švýcarský spisovatel Erich von Däniken za svou teorii o tom, že lidé vznikli kříženími mimozemšťanů a opic. Barbora Straňáková a Edita Horáková, Česká televize. Kdo poslal k Zemi letadlo s Antoinem de Saint-Exupérym? Odpověď přichází po 64 letech. Bývalý německý stíhač dodnes lituje a říká, nikdo neuměl popsat nebe líp než on. Víc za moment. Ani skoro 70 let od smrti Alfonse Muchy není jasné, jestli Praha nepřijde o jeho slovanskou epopej. Zatím nesplnila podmínku, kterou malíř stanovil. Podrobnosti na konci.
Americká centrální banka dává tamnímu hospodářství umělé dýchání. Mimořádně snížila úroky bankám a sáhla i po dalších razantních opatřeních, poprvé od velké krize ve 30. letech. Další záchranný kruh pro americkou ekonomiku. K výhodným úvěrům od americké centrální banky se teď dostanou nejen banky, ale i další finanční firmy, které je potřebují. Například ty, co podnikají na Wall Street. Naposledy měli tuto možnost po pádu burzy v roce 1929. Musíme vzít všechna pro a proti. Myslím, že jsme udělali dobře. Chceme zamezit dalším krachům. Kdyby ovšem úvěrový program přišel dřív, mohla přežít i velká investiční banka Bernstearns. Konkurenční JP Morgan stačili k jejímu převzetí pouhé $2 za akcii. Ještě loni v lednu by přitom musela zaplatit 90x tolik. Bear Stearns rozhodně není jediná. Další podobné akcie zahltily Wall Street a makléři se bojí, co bude dál. Zítra bude centrální banka o úrocích jednat znovu. Experti čekají, že je pošle až o procento dolů a to nemusí být konečná. Do konce roku se odhaduje, že americké úrokové sazby by měly klesnout až na 1,5%. Jenom pro zajímavost, v polovině loňského roku před eskalací hypoteční krize byly úroky 4,75%. Obrovské investice do upadající ekonomiky ale škodí americké měně. Investoři přestávají dolaru věřit a ten nezadržitelně oslabuje. Na tom vydělává Evropa. Eurozóna poprvé v historii hospodářsky překonala Ameriku, a to o 33 miliard dolarů. Spojené státy tak přišly o přídomek největší ekonomika světa. Někde v roce 2000 byl dolar za 42 korun, teď je za 15,70, tak čistě teoreticky, když jede Čech do Spojených států, tak je teďka třikrát bohatší. Češi, kteří neinvestují, můžou mít klidné spaní. Americká krize by se jich dotkla jenom v tom případě, že by se přelila do evropské ekonomiky. Určité náznaky jako pomalejší hospodářský růst nebo vysoká inflace tu sice už jsou. Neměly by ovšem trvat déle než pár měsíců. Americká krize by podle analytiků měla zůstat více či méně za oceánem. Pavla Renčínová, Česká televize. Jsme živě ve studiu na pražské burze, která zažila dramatický den. Petra Novotného se proto ptám, co přesně se dělo, jak obchodování vypadalo. Dobrý večer. Pražské burze se ta kalamita na akciových trzích nevyhnula. Když se podíváme na hlavní index pražské burzy, index PX, ten dnes oslabil o 2,5%, a to během dne ty ztráty byly vyšší, přibližně o 1%. Na dnešní den nebudou vzpomínat dobře především akcionáři finančních institucí, konkrétně například pojišťovna Vienna Insurance Group, která se obchoduje jak ve Vídni, tak na parketu zde na pražské burze. Ta ztratila 6%. Další ztráty hlásí například Erste Bank 4,5%, ale nedařilo se také například realitním společnostem, společnost Orko, minus 4%, obdobně ztratil také výrobce netkaných textilí, společnost Pegas. Ale pohled na západ od našich hranic nebyl také vůbec příjemný. Jmenovitě německé akcie oslabily o 4%, francouzské akcie o 0,5% méně. Uvidíme, s jakou náladou se bude obchodovat zítra na parketech evropských burz, ale ten tón obchodování bude určitě udávat vývoj obchodování na Wall Streetu, kde se stále obchoduje. Ať chceme nebo ne, ten vývoj v Evropě je stále spjatý s tím, co se děje ve Spojených státech. Petr Novotný, aktuálně z pražské burzy. Mirek Topolánek chystá ve financování vědy největší převrat od listopadu 89. Navrhuje jednotná pravidla pro rozdělování peněz a taky zjednodušení celého procesu. Mělo by platit, kdo přijde s kvalitním výzkumem, stát mu pomůže. Premiér taky chce víc propojit badatele a soukromé firmy. Čeští vědci v mezinárodní konkurenci obstojí. Tým z Technické univerzity v Liberci například vymyslel stroj na výrobu miniaturních neviditelných vláken. Patent prodal liberecké firmě a vyplatilo se. Vytvořili jsme high-tech firmu, která v budoucnu může znamenat jak pro liberecký region, tak pro Českou republiku vytvoření takové významné firmy z hlediska celosvětového. Všeobecně se dá říct, že přibývá firem, které mají zájem o spolupráci ve výzkumu a vývoji ve strojírenských oblastech. I tak ale podle odborníků spousta vědeckých nápadů končí na papíře nebo za hranicemi. A právě tomu chce premiér Topolánek zabránit. Bude se klást velký důraz na to, aby výsledky výzkumu a vývoje v Česku nekončily jen na papíře, ale aby skutečně končily určitými technologiemi a aby o ty technologie byl od začátku zájem v
průmyslu v českých zemích. Musí tam existovat motivace k tomu, aby privátní sektor investoval do výzkumu přirozeně. Firmy budou moct s vědci spolupracovat na konkrétních projektech už od samého začátku a podílet se na jejich financování. Stát ze své kasy na výzkum a vývoj ročně vydá přes 20 miliard korun. Podobnou částkou přispěje i Brusel. Za tyto peníze chce od výzkumných institucí vidět kvalitní výstup. V posledních letech bylo vynaloženo 9 miliard českých korun na výzkum a vývoj, kde vlastně za ty peníze nebyl vykázen prakticky žádný měřitelný výsledek. A pokud vědci kvalitou svých nápadů nepřesvědčí a neuplatní je v praxi, můžou o část svých prostředků přijít. Jakub Linka, Lucie Pokorná a Daniela Písařovicová, Česká televize. Horst Rippert, muž, který sestřelil Antoana de Saint-Exupéryho. Bývalý německý stíhač se přiznává v nové knize, která pátrání po autorovi nejen Malého prince popisuje. Vychází ve Francii. Světoznámý spisovatel a jeden z nadšených průkopníků letectví. V počátcích aviatiky několikrát přeletěl Saharu i jeho americké Andy. Svými riskantními výkony se Antoine de Saint-Exupéry proslavil už během života. O to větší závoj tajemství obestříval jeho smrt. Jeho neozbrojený letoun zmizel beze stopy na konci druhé světové války. Konec spekulacím teď udělal Horst Rippert, bývalý pilot Luftwaffe. Můžete přestat s pátráním, já jsem sestřelil Saint-Exupéryho. Incident se měl odehrát 31. července 1944. Francouzský spisovatel dopoledne odstartoval z korzického města Borgo na průzkumný let směrem k pevnině, kde spojenci připravovali další vylodění. U Marseille ho zahlédla německá stíhačka. Exupéryho tělo se nikdy nenašlo. Části jeho stroje objevili potápěči až v roce 2000. Po dalších troskách už pátrat nemusíme. Máme nové indicie, takže je to skoro uzavřená historie. U vraku ležely úlomky Messerschmittu, které nasměrovaly další pátrání do Německa. Když historici oslovili Horsta Ripperta, hned se přiznal. Svého činu údajně dodnes lituje. Nevěděl jsem, kdo v letadle sedí. Kdybych to věděl, nestřílel bych. Na jeho knihách jsme vyrůstali, všichni jsme je četli a milovali. Exupéry napsal řadu románů právě z leteckého prostředí. Jeho nejslavnějším dílem je vlastnoručně ilustrovaná pohádka Malý princ. Knihu dokončil rok před smrtí. Od té doby patří k nejprodávanějším knihám na světě. Prodalo se jí více než 80 milionů výtisků. Jakub Nettl, Česká televize. U slovenské obce Slanec nedaleko Košic vybuchl ráno plynovod. Nikdo nebyl zraněný, ve vsi popraskalo několik oken. Mohutný požár ještě dopoledne zlikvidovali hasiči. Těsně kolem místa exploze vede mezinárodní přepravní linka plynu. Její provoz narušený nebyl. Američtí ministři zahraničí a obrany jednají v Moskvě o plánovaných základnách v Česku a Polsku. Prezident Putin oznámil, že od George Busha dostal zásadní materiál, který signalizuje naději na pokrok. Rusko zatím radar i antirakety vnímá jako hrozbu. V tibetské Lhase vypršela lhůta čínských úřadů pro účastníky pátečních nepokojů. Kdo se nevzdal, dostane přísný trest. Podle tibetského exilu policie celý den zatýkala disidenty. Česká vláda násilí na demonstrantech odsoudila a vyzvala Peking, aby aktivisty propustil a povolil informovat o dění ve správním středisku. Praha může přijít o Muchovu slovanskou epopej. Do darovací smlouvy zakotvil malíř podmínku, že město pro plátna postaví vlastní pavilon. Čas se krátí, stanovená 70-letá lhůta od umělcovy smrti vyprší za 2 roky. A zatím se nic neděje. Leden 2010, krajní termín, do kterého má Praha postavit pro Muchovo vrcholné dílo samostatnou budovu. Jinak může o slovanskou epopej přijít. Budova by měla stát na pražském výstavišti, zatím ale chybí stavební povolení a k němu je zase potřeba souhlas magistrátního odboru správy majetku. Pokud nebude vydán do začátku dubna, stavební řízení se zastaví. Já si domnívám, že ta realizace stále ještě může být úspěšně završená. Je jenom nezbytné doplnit veškeré požadavky stavebního úřadu. Podle radního Milana Richtra budova do roku 2010 stát bude. Problém je ale v tom, že magistrát stále nemá jasno v její konečné podobě. My v tuto chvíli diskutujeme s nadací Alfonze Muchy a s jeho přímými potomky o tom, jak pavilon bude vypadat přesně. Protože Alfons Mucha zanechal odkaz a zanechal, jak by plátna měla jít po sobě, jak by měla být i rozmístěna. Nová podoba pavilonu se nezdá ani nájemci výstaviště společnosti Incheba Praha. My máme několik problémů. Ten první problém je v tom, aby ten areál byl dopravně obslužený a byl dostupný. Ta budova, podle toho, co vím, má být vyšší jako průmyslový palác,
časem jiný zde. Společnost Incheba navrhuje plátna provizorně umístit do některé z již existujících budov pražského výstaviště, křížíkových pavilonů, průmyslového paláce nebo divadla Spirála. Záměr na výstavbu nové budovy přitom městská rada schválila už před 4 lety. Epopej zobrazující historii slovanského národa je už 45 let na chátrajícím zámku v Moravském Krumlově. Radní Richter chce, aby plátna byla v metropoli už koncem tohoto nebo začátkem příštího roku. Lucie Klímová, Česká televize. Tolik pondělní událost.